Nacházíme se před památkově chráněným hrázděným domem, ve kterém chceme nainstalovat izolační desky Calzitherm Klimaplatte jako vnitřní izolaci. Jak to funguje, to vám ukážu uvnitř. Pojďte se mnou. K práci s vnitřními izolačními deskami Calzitherm Klimaplatte budete kromě desky potřebovat potřeby na měření a zakreslení, běžně dostupné spárovací pásky, zde je například konopná páska, lepidlo, míchací vrtuly, spárovací pásku KP, zubové hladítko s velikostí zubu 10 mm, vodováhu a dále pilu a nůž na řezání desky. A teď více k instalaci vnitřní izolační desky Calzitherm Klimaplatte. Doporučujeme položit konopnou spárovací pásku na podlahu k pohyblivému vyrovnání podkladu. Konopná páska se v tomto případě položí na zem bez uchycení. Do vhodné nádoby dáme čistou vodu a 25 kg lepidla Calzitherm a mícháme vrtulí asi 3 minuty, dokud nevznikne hladká krémovitá hmota bez hrudek. S ohledem na okolní teplotu je lepidlo zpracovatelné asi 2 hodiny. Přesná množství najdete v technickém návodu. Před přilepením je potřeba strukturovanou stranu desky lehce namočit vodou. K tomu můžeme použít běžně dostupnou zahradní hadici nebo štětku. Na nahozenou hladkou zeď poté hladítkem pečlivě naneseme připravené lepidlo KP. Lepidlo KP naneseme rovnoměrně na plochu zdi o velikosti první desky Calzitherm Klimaplatte. Poté pro desku připravíme lepidlové lůžko zubovým hladítkem o velikosti zubu 10 mm. Následně přilepíme desku Calzitherm Klimaplatte strukturovanou navlhčenou stranou směrem ke zdi. V předváděném případě je deskou protahováno elektrické vedení. V takových případech je dobré využít pomocnou sílu. Lehkým přitlačením je desku možné vyrovnat podle zakreslení. Deska se pevně zafixuje silnějším přitlačením nebo poklepáním. Vertikální a horizontální vyrovnání zkontrolujeme pomocí vodováhy. Jako další krok následuje připevnění spárovací pásky KP na strop a dřevěné trámy. Tím vznikne flexibilní rozdělení mezi izolační deskou a okolními stavebními částmi. K nalepení dalších desek je potřeba na zeď znovu nanést lepidlo. Nyní vám ukazujeme, jak se vnitřní izolační deska nainstaluje okolo dřevěného trámu. Výřez byl vyříznut pilou. Ano, a tak jednoduché je to s vnitřní izolační deskou Calzitherm Klimaplatte. Deska Calzitherm Klimaplatte se vyrábí i ve speciálních provedeních, jako například deska na okenní ostění, štuková lišta či napojovací deska na zeď a strop. Jak to funguje, vám teď ukážeme v detailu. K nalepení desek na okenní ostění naneseme na podklad lepidlo a učešeme ozubením o velikosti 10 mm. Na okenní rámy nalepíme spárovací pásku KP, tím vznikne flexibilní rozdělení a utěsnění mezi rámem a deskou na okenní ostění. Po navlhčení desky uříznuté na míru zatlačíme připravený kus do lepidlového lůžka. Někdy je nutné doplnit do styčné spáry mezi deskami Calzitherm Klimaplatte lepidlo KP. Spára by neměla přesáhnout tloušťku 3 mm. Přebytek lepidla KP je třeba pečlivě setřít, abychom spáru nemuseli zahlazovat špachtlí. K dodatečnému zaizolování navazujících vnitřních zdí nalepíme nejdříve desku Calzitherm Klimaplatte a následně zakončíme napojovací deskou na zeď a strop, zkráceně VD deskou. VD deska se zužuje z 30 na 8 mm, aby bylo možné dosáhnout čistého zakončení. Napojovací desky na zeď a strop můžeme použít na navazující zdi nebo na betonový strop. Přebytečné lepidlo KP následně odstraníme.
K dalšímu opracování povrchu je potřeba uříznuté hrany ošetřit hloubkovým základovým nátěrem KP. Na rohy použijeme běžně dostupné omítkové profily ošetřené proti korozi. Na okenní ostění a povrch stěn naneseme první vrstvu vápené stěrky KP. Abychom zabránili trhlinám, nalepíme na okenní ostění a na povrch stěn běžně dostupnou sklolaminátovou mřížkovou tkaninu a jako další pracovní krok tkaninu celoplošně přestěrkujeme. S dostatkem pečlivosti a řemeslné zručnosti je to proveditelné rychle. Se systémem vnitřních izolačních desek Calzitherm Klimaplate lze pomocí nejnovější techniky stav budovy s nezateplenými vnějšími zdmi podstatně zlepšit. Nové vlastnosti: tepelně izolující, kapilárně aktivní, neplesnivějící, nehořlavé, ekologické, zkrátka vnitřní zateplení s komfortem.